Česku roste zájem o domácí koření a bylinkové směsi. Lidé si je připravují sami ze zeleniny, bylin nebo sušených plodů. My jsme natáčeli u paní Krejčíkové z východních Čech a ta nám ukázala, jak na to. Paní Vladimíra Sustřetina doma vyrábí vlastní koření podle svého originálního receptu a slaví s ním velký úspěch nejenom u sousedů v obci. Vyrábíme ho už 7 let. Zjistili jsme, že chutná nejenom nám, ale že chutná i našim sousedům. Tak potom jsme se pustili do budování výrobny. Všechno začíná právě tady, na zahrádce. Pokud chcete mít dobré kvalitní koření, musíte mít vypěstovanou dobrou zeleninu. Je důležitá kvalita paprik, ideálně ty, které vyrostly na sluníčku a dávají dobrou chuť našemu koření. Dneska jsme zeleninu viděli, očistili, naváželi, umyli, nastrouhali, odšťavnili a na řadu přijde sušení a potom rozmixování. Takže pokud i vy si chcete někdy doma zkusit vyrobit svoje koření, nikdy není pozdě začít. Bez pomoci babiček a dědy bychom se neobešli, je to opravdu spousta ruční práce. Používáme a je výborný. Používáme do polívek, do všeho. Já opravdu téměř nic jiného nepoužívám. Třeba předevčírem jsem si dělala tuňáka a použila jsem jenom zegitu. Dobré jídlo si ale můžeme připravit a